I
se cítit nějaká nervozita, na jaký výsledek si věříte? Pro nás bude krásný, který dojedeme přes dne, to taky vidí si, samozřejmě Varumer je hodně těžký závod, hodně kilometrů, takže když to chcete užít, počasí vypadá, že nám jde, takže těším. Poslanec Marek Novák. A teď je zase auto, které vypadá úplně jinak a je úplně jiné koncepce, je to samozřejmě... Tam otvírá Petr Zdrovec, pojďte z těch představí. Toto už je Petr Trnovec, pojďme s Mirkem Stanzem. Trnovec ještě jednou.
uvidíme ještě v zápěti. Ale nyní nám přijíždějí Portugalci. Aloysio Monteiro Sancho Heru.